Nos vemos aqui por mim e eu vou me dar um escape porque abri o botão para tirar o papel. Eu sou um escocese, mas eu vou ficar. Então, não é tipo agora, tá claro. Vou passar com o papel, pat, se ho, vou me passar o lado. Nuske, černou pásku, na tím jmenovám bílou. A nějaký, ty fixy a tyš. A nejdřív to už možná vystřihnout. Už to máte vystřihnout, spolu se lepěla. Co mi zase natáčíš? No a teďka dáme do toho pak. Pak pohled dáme do tohohle, tohle. Já jsem to udělat. Jsme to takhle tak. Jsem to udělat. Ano. Problém je, že vypadá tak dobře, jako je možné, že jsme narazili na šedivou zlatou šipu. Upsík. Na sled s motorem Quattro 220. Nemá žádný spoiler, co lidé hledají. Kolí o vozu moc neví, prostě se ho chce zbavit a cena 1000 liber znamená ber nebo nebí. Jedeme na rychlou testovací projíždku. Audi TT se dá prodat za 2000 liber. Ale tohle je, přehrývá se tak, že přesný je po normální se na cestu kolem pozemku, což není pro testování vozu, který má trechy zvoli na 100. Je to super. Akorát tento to letí nahoru, musíme jet zpátky. Jet s autem, které se přehrývá, znamená riskovat smrt motoru. Máme jen pár minut na zkoušku. To auto je mnohem mladší než cokoliv, co jsme dělali a z toho právě mám. No jo, asi když to přijde, auto se rýdí na předěma a to je nebezpečné, protože auto... Koukej, ty budeš potřebovat hodně papíru. Seznam, já jsem dala papíru do nich. My nám jmenuje to. Prostě se dostat. Kdyby si se umila účesy? Až pak. Co? Až pak.